Pokus o rychlý break, dobrá přidávka na Nováka, Nováka, ale výborně vychytává. Zavedejšie gól! Z ničeho nic se dostává Kladno do vedení. Ojedinělý útok Kladeňáků, ten se nepovedl a na tom máš se sebou spoustu volného prostoru a na to vdává vyrovnávací gól. Čebek, lehce faulován, ale hraje se dál a Tomášík se dostává k zakončení a to je 2-1 otočení podání Mladé Boleslavy. Teď dobře našel naběhnuvšího spoluhráče a Martin Tokoš si pohrál s defenzívou domácích. Joel Alin mu trošku skočil na špek, lidově řečeno, a Tokoš tak překonává. Dobrá práce s balónkem, podání Tomáše Chrousta. Teď Kladeňáci nevěděli vůbec koho hlídat a bratrská spolupráce mezi Tomášem a Tadeášem Chroustem znamená, že Boleslav vede už 4-1. Zadávka na střed, Ulman zkouší z výběhu a nedaří se mu to. Anatov teď může proběhnout mezi dvěma obránci. Anatov, i když faulován, dává branku. Teď už Anatov, Kryžanek a Jakub Gruber má před sebou dostatek volného prostoru a nabízí Jakubu Bínovi a ten dává šestou branku. Zakono viděl před sebou pár metrů volného prostoru a vystřelil, ale tahle ta rána nakonec zapadla za záda brankáře Marka Pospíšila. Trošku nešťastný zákrok, který se tam připsal v uvozovkách, který jenom Marek Pospíšil, no a Filip Zakonov dává svůj první gol tohoto utkání. Přívarová nabídka zblokovaná, ještě tam však bojuje Sebastian Anderson, dobrá nabídka pro Přívaru a tohle to je gol do odkryté brány, krásná trefa, kterou se teď připravil Dušan Přívara. Míček míří na Aleše Hefra, Suchánek, tam je úplně volný Jiří Kárny a ten si pohrál s brankářem Pospíšilem, stav utkání je 8-2. Dobře našel Louvara, to je gól! Kanoníři Kladno dokážou střelit i třetí branku. V tomto utkání Jan Louvar dostal výbornou přidávku od Dušana Přívary. Přívara, vysoký balonek, který letí přes brankoviště, ale ukořistí ho tam Korik a Korik může pálit do prázdné brány a krásně se ten balon hází podél Alína. Stav utkání je 9-3 pro Mladou Boleslav.